Tak, hezký den. Dneska se tady podíváme na krevetky japoniky, jak jsem jim udělal dobrotu, respektive píchnul jsem jim tam takovou mňamku. A jak můžete vidět, tak se jim to strašně líbí. Je to nějaký med na tyčince nebo něco podobného, takový pamlsek pro krevetky a jak vidíte, tak japoniky jsou z toho úplně nadšený. A co vy, když jste naposled udělali radost vašim krevetkám nebo rybičkám? Dejte mi vědět do komentářů a mějte se hezky. Naschranou.